Ahoj, my vás vítáme u dalšího videa z NHL 23, jsem tady opět s Kubou. Ahoj, ahoj. A dneska po minulém neúspěšném zápase se podíváme na jakého soupeře? Na zápas proti týmu Columbus Blue Jackets. Minule se nám opravdu, myslím si, že dařilo, hráli jsme vyrovnaný souboj, ale zas v prospěch rozhodčích. Dokud nezačala třetí třetina, rozhodčí nezačali házet opět klacky pod nohy. Nicméně my s Lukem na to zkoušíme nemyslet, protože jsme z toho pak smutný. A nás dnes čeká tady zápas, jak jsem řekl, proti Columbusu. A máme pro vás již několik špatných zpráv. Špatných zpráv. A začneme tím, že k našim dalším zraněným hráčům se připsala další většina. Další většina. Matt Grzelčík, Brandon Carlo, Charlie McAvoy, Chris Wagner, Hampus Lindholm a David Krejčí, ten pořád čeká na diagnózu, co mu vlastně je. A nikdo z těchto hráčů nemůže hrát. Takže více než jedna pětka naše je zraněná. Šest hráčů. Ano. A pak jsem vám ještě chtěl ukázat jednu věc u majitele. Máme všechno, co od nás očekává, splněný nějaký týmový obchod a stadion víc parkovacích míst. A chce, aby jsme vyhráli 28 domácích vítězství na našem stadionu a že chce, aby jsme si zahrali ve finále o Stanley Cup. Ale bychom museli hrát bez rozhodčích. To je pravda. Nicméně my se dnes pustíme na ten samotný zápas proti Columbusu, já to simuluju do tohoto zápasu a Brandon Carlo se nám vyléčil, to je fantastický. Ráda. A bohužel morálka je špatná a ztratili jsme chemii, protože hráči se nemají rádi v kabině. A hlavně jsme prohráli, že jo, minulý zápas, to taky nahrává ano. Do karet. Takže připoj se tam, ať hrajeme spolu, Johnny Goodrow, Patrick Laine, Zach Werenski. Toto jsou hlavní tahouni týmu Columbusu. Já se jenom podívám, my jsme říkali, že dáme v tomto zápase šanci Svejmenovi, uděláme to, protože Linus Ulman po minulém zápase, on tam už je automaticky. A sestavy opět překopané, ale pro tento zápas to necháme a uvidíme. Víte, ono fakt to není jednoduchý s těma hráčima, když každý, z každého zápasu čtyři hráči mimo. Necháme to takhle překopané a uvidíme, třeba si ty trojice sednou. Akorát Austin Čarníka dám do čtvrtý liny, to je ten, jak jsme měli posilu draftovanou, jdeme na to. Teď si věříme, jsme plný sebevědomí. My se rozbijeme jak vajíčko. Tak jdeme na to. Columbus Blue Jackets, jak si myslíš? Já doufám, že tady, jestli nevyhrajem, tak už je to fakt. Vlastně Columbus má 4 výhry, 4 prohry. A myslím, se nedíval, na jakém pořadí je v tabulce tento tým. Je rozhodně před náma. No, my pořádáme 6 bodů, nebo kolik to bylo. Každopádně Brandon Jenner proti Bergeronovi na úvodní hazování a Bergeron úspěšnější, Brandon Carlo kotouče a ten si krásně podal, teď hledá na druhé straně Pastrňáka a ten puk bohužel ujel a Jenner teď vyhazuje tento kotouč a teď si puk odskákal až k Jeremymu Svejmenovi, teď znovu Patrick Laine a Boston teď bude muset hrát v tomto zápase tvrdě, ale vlastně nemůžem, no. Ale prostě, když oni hrajou tvrdě na nás, tak prostě nebudeme dohrávat nic, no. No, u kotouče Laine, Lindholm selhal v obraně a výborný zákrok Svejmena, který teď výborně betonem vyrazil tuto střelu. Teď bohužel došlo k hitu na Lukina a u kotouče znovu Jenner, ten se zatím krásně nabíhá v tomto zápase a teď další zákrok Jeremyho Svejmena, pozdržíme tuto hru. Velký tlak Columbusu na naší bránu, vlastně ta mají velikou rychlost, vidíme se, že do těch klíček se nebojí absolutně. Ano, tam vlastně ten Jenner a Johnny Goodrow hrajou naprosto fantasticky a Goodrow bude dnes problém na tom centru. Každopádně u kotouče Texier, proti němu Marchand, ten jenom tak vypíchnul tento kotouč, ale Columbus zůstane pořád u puku, znovu Texier, Clifton selhal a teď Voráček první, nebo jo, Voráček si připsal první střelu. A kde je kotouč? Někde pod Lukinem, když se tam válil. Já jsem tam ještě pro jistotu ležel. Pro jistotu. Taylor Hall, ten si nabíhá podél pravého mantinelu a narazil do golmana, kterého zarazil do branky, ale bohužel to bylo z boku. Teď Texier a dostal výborný hit od Hampusa Lindholma a Connor Clifton míří dopředu, ještě hledá Marchanda krásnou nahrávkou, ale výborný Roslovič se zmocní kotouče a Bean teď vyváží kotouč do útočného pásma. Teď Coyle dá krásným pasem na Forborta a teď Nick Foligno se dostává do šance. Ještě hledal své spoluhráče a teď střela, kterou výborným zákrokem zachytil golman Columbusu a dostaneš se tam už.
No vypadá to, že ne, byl jsem sešel no, na auto. Ta hokejka normálně ti vyskočila až do vstupu. Ach jo, já už... To se nedělá, to bylo umělá inteligence. Teď jsem se nechal trošku uníst, každopádně věnujeme se zápasu. Teď ještě krásný golman Kolumbuse Merzlikins. To se neměl, pokud se neměl, je to Lotyš Lukinež, ano. Ty se přece jenom vyznáš v těch hráčích. Ty jsi měl tohle pár. Pukotouč Robinson, teď Johnson, Bean. Výborně teď Zacha zapracoval v útoku, ale Bean zůstane u kotouče. Ale vidíme, že pěkně napadáme. Ano. A pořád je to bez foulu, ovšem to bylo i proti Detroitu. V první třetině teď Lukin nepřesně vyhodil. Aspoň že v brance jednička amerických juniorů Jeremy Swayman. A teď znovu hit, po kterém se vsadím, že náš hráč odjede na střídačku, protože bude zraněn. A další zákrok Merzlikince. Pojďme se podívat na ten hit, možná nám to nabídne, nebo ne, uvidíme, ale spíš asi ne. Austin Chart, no. Náš je nejdovější posila vlastně. Mně to připomíná Chrise Wagnera. Jak jsme... Který si opřipsal první zápas. A hned dostal hit. A tady to je druhý zápas pro Ostina Čarníka. Neuděláme z toho nějakou jako pravidelnou, nevím. já už nemůžu. My si opravdu s velikým vytížením našich sil přivedeme nějakou posilu vůbec. Pravé křídlo a ten hráč prostě hned druhý zápas odjede. Máme za ní všechny naše peníze dostupný a prostě teď nemáme ani floka, ani na kafe. A prostě... Ale teď si myslíš, že si Lukin dělá srandu, ale nedělá, protože ono to opravdu tomu tak je. A teď Lindholmova střela. Protože my jsme vlastně naše všechny finance, co jsme měli na platový strop, dali na Austina Čarníka. Bylo nám asi 5000, se nám ani nejde kurkuci toalet. Tady ta série bude lepší, když skončí, si myslím, protože je to otřes, tady to zranění. My fakt nemáme už hráče, který můžou nastoupit a po první třetině stav hry mezi Kolumbusem a Bostonem 0-0. Za chvíli vypadá, že jenom prohodíme asi loga u AHL, byl hrát za AHL asi. Jako je to fakt otřes. Pojďme se s radostí a plnou sílou vrhnout do druhé třetiny. Zápas vlastně, když si tak vemu, nebudu opomínat zranění zase vyrovnaný. Ano. Podle statistikami. 4 střely jsem koukal. 4 ku 4 a doba fotoky velice vyrovnaná. Teď ovšem line u kotouče výborně, Hampus Lindholm. Ten nechává Davidu Pastrňákovi, na pravém křídle si nabíhá Patrice Bergeron a ten se pokusí hledat Debraska, ale tato nahrávka byla odsouzena k zániku. Tak teď General, Pastrňák, Brandon Carlo, teď pas na Debraska a na centru si krásně nabíhal Bergeron, ale bohužel úplně mi se nepodařil protlačit tam tu nahrávku. Znovu Johnny Goodrow, výborný Lindholm, ale znovu byl sražen k mantinelu tvrdým hitem od Patrika Laineho. Tak, teď znovu Columbus rozjíždí další útok, Jenner, proti němu Carlo a teď nepřesný pas a nedorozumění, ale fantastický Jeremy Swayman. Teď je tu pas na Bergerona, Lukin se stahuje na levé křídlo, ale bohužel byl v kousek jsem to tam... Ale ten musel být opravdu milimetrový. Protože já jsem viděl, že ty se stahuješ, že jedeš jakoby do středního pásma, tak jsem myslel, že mám volno tu, ale bohužel tomu tak není. Každopádně jako Voráček hraje v Kolumbusu, na ně jsem taky zvědavý, ale Coyle jde do šance a Coyle! Nechápu, jak to nemohlo být gol. Tam se vlastně minul branku tohle, to myslím, že ani golman Kolumbusu Merzlikins nezasahoval, každopádně Roslovič znovu v šanci a výborný Swayman. Podržíme tuto hru. Uklidíme situaci a... Tam by mě zajímalo, kdybychom měli ten záběr opakovaný na ten tvůj samostatný únik. Jestli vlastně si trefil golmana Merzlikinse. Nebo to vyrazil. No, ale myslím, že 100 minut. Každopádně vyhrana v hazování 4-1 ve prospěch Bostonu. A teď výborně Lukin zachytil tento kotouč, ale naštěstí pro Columbus v jejich obraně zůstal Bean. Jak to měl? Nebude. Coyle kotouče a Taylor Hall mu tam bohužel věl. Ale uhnul. U kotouče Texier a teď Roslovič. Derek Forbort rychle musí spěchat, to se mu povedlo. A připsal si krásný obranný zákrok a Coyle teď dostal tvrdý hit, Roslovič. Ten znovu se dostává do šance, ještě přinechává Píkovi, ten střílí. A fantastická obrana Bostonu a stav hry pořád 0-0, tak musíme nějaký ten gól tam dát. Teď ještě tu forehandová střela, dorážky žádné nebudou, bohužel.
ale Boston zůstane u kotouče, zbořil, teď Connor Clifton střílí a fantastický zákrok. Merzlikin se hokejkou, Smith, ten střílí. Ještě na teč, ale kousek milimetrová teč, ale bohužel mimo příličky. Teď jsme dostali ale Columbus pod velký tlak těma střelama od modrý, tam viděl, že ta moje střela od Smise, nebo kde to pálil, byla tečovaná a on měl co dělat, aby betonem vlastně vyrazil z jeho branky a Boston vyhrál v hazování. Docela mazaná střela teď a u kotouče Kubaly, výborně Frederick, ale bohužel následně přišel o kotouče Robinson a teď pas na, ne, Robinson dává na 1-0 a teď je na původní skóre. Nemějme strach, obratíme tento fakt. Pojďme si podívat ten gól, Erik Robinson, nepodíváme se. Ale jaký je to tam zase neudělal, já jsem to nepředpíval. To byl offside a režie si myslí, víš? Tak jo, Lukine, jestli tady ten zápas prohrajeme, tak tím... Neprohrajeme. Ne, jestli prohrajeme tady ten zápas, tak tím končí tady ta série naší společné kariéry, protože už opravdu nebudeme mít hráče, kteří budou... Další. Craig Smith zraněný a odjíždí znovu do kabin. U kotouče Nyquist, teď Kurali střílí a my jsme přišli už od druhého hráče v tomto zápase a ten se přidává k těm zbylým hráčům, kteří jsou vlastně v kabině a Pastrňák teď měl vyrovnání. Na hokejce. Každopádně Boston pořád v útočném pásmu a znovu tvrdý hit. Jenner u kotouče. Teď udělám tvrdý hit za chvíli. Teď Johnny, ale bez ho neudělal na mě. Teď Gudbranson. David Pastrňák se dostane do útočného pásma. Forehandem zkusil překvapit Merzlikince, ale ten výborně hokejkou vyrazil Pastrňákovou střelu a znovu tam leží hokejka u mantinelu, u naší střídačky tuším. To doufejme, že o ní nějak nezavadíme. Ale teď krásně, ale to udělalo ajíčko samo, to se divím. Každopádně Bergeron se dostal do šance, ale bohužel pro nás končí druhá třetina. A... bohužel za nepříznivou stavu 0-1. Ano, po gólu Erika Robinsona. Za mě zápas velice vyrovnaný, co mě znepokojuje, jsou opět zranění hráči. A zase tam to ani neukázalo, takže možná nebude zraněn, ale... No, Krejčín to taky neukázalo a furt čeká na diagnózu. Každopádně, když se páme na statistiky, jsme lepší, tak můžeme vidět, že znovu střely 10-8 ve prospěch Bostonu, doba v útoku 3:47, znovu pro nás ani 2 minutky 44. Ale to je jenom jeden gol, to se znamená. A hraje se bez faulu, ale začíná třetí třetina, ve které to přijde, takže... Proč to zas říkáš? Protože to, už to jaký je... Jaký zaklínadlo, hakla, matla, fakla a prostě 5 faulů za minutu. Jenner proti Bergeronovi. Na vhazování na začátku třetí třetiny, Bergeron úspěšný, Brandon Carlo, ten hledá své spoluhráče a výborný pas na Bergerona, ten pas prošel nevím jak, ale myslím, že překvapenci byl jak ty, tak já, taky gól na Columbus Merzlikins. A znovu Bergeron proti Jennerovi na vhazování. Uvidíme, kdo bude úspěšnější a Bergeron tentokrát ne, Gavrikov, Laine. Proti němu Hampus Lindholm zůstal v obraně a ten výborně přenechává Pastrňákovi, Bergeron. Ten znovu nabírá rychlost a nahraje nakonec Bergeron, nahrává Pastrňákovi, škoda, že tam ta střela neprošla. Kotouče teď znovu Laine, v obraně Bostonu zůstává Brandon Carlo, ten si připsal výborný obranný zákrok. A teď jsme si tam s Lukinem udělali zmatky, ale naštěstí zůstaneme u puku, teď Debras. To byl pas na Pastrňáka, promiň, ale to už si snajel někam jinam. Ale teď jsem udělal chybu, která nás naštěstí nebude stát gól, doufám. Fantastický Jeremy Swayman, teď nemám ponětí, jak to chytil. A tady to mohla být velice dobrá šance. Už jsem zdal do offside, bohužel. Já už jsem ti tam posílal právě, to bylo z modré čáry, když už jsem tam byl dvou bruslema na modrý. A pak už, přece než se vrátíš, tak to nějakou dobu trvá. Každopádně navhazování, teď Brett Merchant proti Roslovičovi. A Merchant úspěšnější, Derek Forbort, ten nahrává na Connora Cliftona, ale ten nemohl vstoupit do útočného pásma, protože Lukin byl v offsideu. A teď to je Taylor Hall, ten se krásně snažil překvapit golmana Columbusu, ale ten na něj vyzrál, Clifton pálí a tento golman Columbusu si poradil i s dorážkou od Brentna Karla a teď Roslovič míří znovu dopředu, v obraně Bostonu zůstal nečekaně Marchand, ale teď předvedl, že umí výborně bránit v obraně, nejenom dávat góly. Gól,
Teď Coyle a teď je tu krásný pas na Lukena, který jde do nějakého úniku. Ne, nevím, jestli tam došlo k nějakému faulu, tak to tak neposoudili, každopádně. Neposoudil nic. Connor Clifton, ten si vlastně bere nějakou krásnou šanci a je to gól, není to gól. Merzlikins má puk přikryt pod svou lapačkou. 8 minut vlá se řekl dokonce třetí třetiny a stav je stále nepřízný 1-0 po klubu. Já bych neřekl, že hrajem špatně. Ne, hrajem dobře. Ale i bez faulu se hraje, to je co říct, zachra na vhazování. Ale nebyl úspěšný pík, teď Bean. Udrali a teď bez faulu. Lukin podrazil, bohužel. Tam jsem vlastně chtěl vypíchnout jenom ten puk, aby nedošlo k nějakému rychlému průniku do našeho obraného pásma. Já bych chtěl jenom dodat, že my jsme už ukázali kolikrát, že v oslabení hrajeme kolikrát líp než ve při hře 5-5, takže plus ty přesilovky jsou vlastně reální tady, takže máme vlastně víc času na to skórovat. Tak jsem se ani skoro nedotkal vlastně. Nahazování Tomáš Nosek proti Jennerovi a Nosek úspěšnější, Clifton. Teď pas na právě Noska a ten se krásně snažil nahrát svému spoluhráči, ale následně u kotouče zůstane jenom Connor Clifton, ten přenechává svému spoluhráči, ale fantastický Jenner. V obraně Columbusu a výborně Nosek. A teď znovu tvrdý hit a pozor, další hráč nám odjíždí na... Ne, pozor, ach jo. Ne, pozor, a je to bohužel gol. Já už... Další hráč nám prostě odjíždí. Nezdávají na kabin. A já tuším, že to bylo... No, Brandon Carlo možná ho tam... Nevím, ale jako neukazuje to, že by přímo odjížděl do kabin. No, protože oni ukazují... Bude lehce zraněn, nebo... Já už prostě ani nemám sílu na to se dívat, na ty hity, které nám dávají a ty hráči to prostě nezvládají. Každopádně Coyle kotouče, teď Marchand, ten jde do obrovské šance, Marchand střílí. Taková mizerná střela, ale Marchand furt zůstane u puku a teď tvrdý hit na Marchanda. Kurali, teď znovu pík, k němu Carlo. Tak výborně odstavil svého soupeře, ale následně se tuknul s Cliftonem. A Carlo kotouče, teď pas na Taylora Hall, na druhé straně Marchand, ten teď dostává nahrávku, Marchand, fantastický Merzlikins. Tak tento golman dnes drží naděje Columbusu, aby nás obrali o 3 body. Teď Bean, Kurali, proti němu Hampus Lindholm, ten ho výborně zastavil a teď může rozjet. Taky ten útok Bostonu, teď Bergeron si krásně nabíhá středem, ale byl mu kotouč vypíchnut. Právě píkem, který teď vyváží znovu puk do útočného pásma a toho, tento puk dojede Connor Clifton. Minutka do konce, pojď s Bergeronem, pojď. A na druhé straně volný Debrask, teď ještě pas na Debraska, ale fantastický Johnny Goodrow, který se vrátil do obrany. Ale Lukin pořád v šanci a teď ještě pas na Bergerona, znovu doráží, tam je to tam. David Pastrňák, jeho čtvrtý gól v této sezóně. A vlastně asi jeden z nejdůležitějších gólů, který může dovést k obratu. Tady vlastně to bylo až od odrazu, pokud se nepovedl. Ano, tam to byla dorážka. Já se tě zeptám na rovinu, neodvoláme golmana? Já bych to viděl, že ano, ale možná až po vyhraném hazování, nebo teď to už riskneme. Riskneme to teď, protože já si... 45. Podívej se na ty statistiky, 19-10 střely, doba v útoku 6 minutek u 4. Pojďme do toho, mý válku. Tak počkej, odvolat golmana. Možná bych zažádal o oddechový čas. Zažádáme o oddechový čas. A dáme tam to jsme nikdy neskoušeli. První formaci, takže to se můžu vrátit do hry a dáme tam první formaci. Tak bude tam nějaká teď vlastně nějaký ukázaný, že máme oddechový čas, nebo to tam nebude? Ne, nebude teďka. Každopádně hrajeme bez golma na 46 sekund. Vyhraje buly. A vyhrané v hazování u kotouče Clifton, ten jde do obrovské šance, Clifton, ten si nabíhá backhandová střela, kterou Merzlikins vyrazil a máme v hazování před brankou golma na Columbusu, 38,5 sekundy do konce. To ještě dost času. Tak pojď, Lukine, pojď, branka Bostonu prázdná. V případě, kdy jsme hráli proti Dallasu, tak pojďme to zkusit. Boston teď ale vyhrál v hazování, Bergeron pálí a znovu Merzlikins. Takovýhle střel můžeme dát ještě klidně 10, pokud budeme dávat buly. Ano, bohužel na buly jsem já, ale daří se mi. Bohužel na buly jsem já. Ne, ale jako, ale myslím si, že fakt se mi na ty buly daří. Já hnedka pojedu ke střelu, kdyby náhodou prohrál. A znovu v hazování vyhrané, Pastrňák pálí a znovu Merzlikins drží kotouč pod
Nám stačí, hele, bylo tam 33 sekund, nám za 3 sekundy jsme vyhrali v hazování a vystřelili jsme na golmana. Co to je jako nebezpečnější střelu, ale i takovéhle, takové střely se dá skoro. Musíme počítat s tím, co máme znovu na hazování, tuším, že to máme Noska a ten vyhrál teď. Brandon Carlo, ten střílí, stražená střela, dorážej tam. Zkus něco vymyslet. Merzli Kings. Možná faul na mě, možná, tam bylo nějaké hákování. Já jsem se soustředil na tu střelu, která nějak... Byla pěkná. Ale natáhnu se. Tak toho my tam máme, proč nám to neukazuje? Střeli v třetí třetině, 14-2 pro nás. 22 sekund do konce, teď Carlo, vystřel. A teď ještě střela, Marshall! Lukina, je to tam! Brad Marshall, to krásný tam. Srovnání zápasů. Tyjo, Lukin mě tady objal, tak to se mi v životě nestalo. A vlastně opět z dorážky, Kubo. Ano. To si já mám dorážky. Ani srandu trpasliku. Netrefil a teďka hní sebou. Brad Marshall, první gol. Tyjo. Tak teď jsem to nečekal, neuvěřitelný obrat a my jdeme do prodloužení, anebo to rozhodneme jako 4 sekundy proti tomu Dallasu, ne, proti nějakému jinému týmu, kdy jsme s Grzelčíkem rozhodli zápas. A teď znovu vyhrané v hazování Pastrňák. Hlavně neinkasovat. Goodrow, Jenner. Teď už opatrnější na to. Columbus, bohužel, se dostane ke kotouči Laine a teď Jenner. A Svejmenem, prosím. To se... Patrik Laine, 5 vteřin do konce. To není možný. Tafy opět. To není možný. Už jsem odlil Svejmenem, drž tam ten kotoučku dlapačku. Ne. Naše radost se obratila. Žal, smutek a break. Kolik nám zbývá sekund? Ne, zkusíme to, už to nemá cenu. Vyhrá Bully a hned jí dopředu. Luky, ne, já se omlouvám všem fanouškům, ale... Nevím, no. Tolik radosti jsme předvedli. Tolik radosti a následně nic. Pojď, Kubo. Marchand proti Jennerovi. Marchand vyhrál, teď Lindholm. A pojď si ještě zkus něco vymyslet, Gavrikov. A ne, je tu konec. Vymyslel jsem. Columbus nás porazil v tomto zápase. Když jsme předváděli krásný výkon, vlastně dvojnásobek těch střel. To není možné, co jsme tady předvedli v tomto zápase. Myslím si, že jsme měli krásné šance. Podívejte se sami na statistiky. 25-12 střely. Ještě jsme hráli 2 minutky oslabení po faulu Lukina. 6 minutek v útoku, oni 4 minutky. A ten náš konec prostě, když jsme drželi pod takovým tlakem, ale bohužel prostě nám není přáno. Tady to nemůžeme svádět na rozhodčí, tady jenom na smůlu. A na nic jiného. Protože nám nezbývá, než se rozloučit s našimi fanoušky, vlastně ale... třetí prohra v řadě, což už je pro nás velmi špatné. Velice, ale myslím si, že to byl napínavý zápas až do konce a moje radost tady byla největší, co jsem v posledních dnech měl. My se rovnou podíváme, jak jsme na tom v tabulce. Co jiného nám zbývá? Další zápas nás čeká s týmem Pittsburgh. A když se podíváme, tak my jsme v tabulce na 8. místě s 6 body. První je Detroit, druhý Florida, třetí Buffalo, čtvrté Toronto, pátý Montreal, šestá je Tampa a sedmá je Ottawa. Tak jak to vidíš? Nevím, co ti na to mám říct. Je to my to simulujeme do dalšího zápasu rovnou s týmem Pittsburgh Penguins a... Máme tu ještě rozhovor s hráčem Taylorem Hallem, tak se na to rovnou podíváme. A děkuju vám, že jste dodržel své slovo a splnil jste slib, že dostanu více prostoru na ladě. Vážím si toho. Jsem rád, že jste mohl pomoct. Ano. To je vše. Tam jsme vlastně měli... on nás prosil, že chce mít víc času na ledě, tak jsme mu to s Lukinem umožnili. A tady máme Rocka Grimaldiho, který přijmul naši nabídku. To je vlastně, Lukin si tady kroutí hlavou, že neví, co to je. A už víme, to byla naše první zkouška na pravý křídlo. Ano, my jsme vlastně zkoušeli hledat nějaké volné hráče a měli jsme k dispozici strašně málo peněz, asi 0,500 milionů nebo kolik tam bylo. A směšnou částku. A on chtěl nějakých 0,750, ale teď koukám, že to přijmul, takže Rocco Grimaldi se přidá k našemu úžasnému týmu, který teď je na tom velice bídně. A Andrej Šuster z týmu Minnesota míří na listinu nechráněných hráčů. Máte zájem? Český hráč, Kubo. Bereme ho. Ale počkáme, já nevím, jestli máme peníze. Zkus se na to kouknout. Tak dám získat. Ano, zkusíme, jak to bude vypadat. Teď nám tady vlastně nabízí Detroit trade za Kejsera, což je pravděpodobně golman v AHL u nás.
Takže tady to odmítneme. A mě teď zajímá, co se stalo s tím Šustrem. Možná, že už by měl být u nás v týmu. A nebo by měl být jakoby celkově u volných hráčů. Ale pokud se to chcete dozvědět, tak si koukněte na další video, kde vám to možná prozradíme. Možná. Buď to ne, tam Andrej určitě. Šustr bude, anebo nebude. Každopádně mi děkujeme, že jste dokoukali video až do konce, jste skvělí, vážíme si vaší podpory. A napište nám určitě vaši zpětnou vazbu a mějte se krásně, tak ahoj, ahoj. A příště fakt vyhrajeme, ahoj.